Blé, blé, blé. To. Zkoušky. Co? Nech mě bejt, když tady blehuju. Blebuješ. Blehuju. Blehovat a blebovat je něco úplně jiného. Mimochodem, dejte nám do komentářů vědět, pod čím si představíte, když blehujete. Když myslíš. Yeah. Nech ty ubohý lidi na pokoji, oni za ní ubohí. Ty vole, to je fakt hustý ní... péro. Ano. Ty prece! Všichni s tebou souhlasí. Všichni se mnou souhlasí a vyletěl jsem někam, kam jsem vůbec vyletět nechtěl, protože mám velmi silný péro. Jdeš na bod G? Kurva, zbavíme my se toho někdy? Ty jsi s tím by dneska začal. Protože máme silný péro, si říkal. Vždyť máme! To vidíš! Dobře, jdu do bodu G. Ano! Loty nám vlastně minule skončila tím kostelem, je to tak? Ty vole, ani kostelem... mi ten kostel nepřipomínej. Ani mi to zasraný BVP nepřipomínej. Dobře, nebudu, protože já se s ním dneska potkám 100% taky. Děkuju. No tak jako jestli budeš mít za úkol jim to urvat, tak na tom furt budeš mít než já, která furt netuším. Ty vole, jsem fakt vysoko. Furt netuším, jak to mám tle udělat. Jsem fakt vysoko, to je hustý. Hele, to se naučíme. Najdem si prostě YouTube, jak urvat BVP nebo tak něco. To jsem vůbec nechtěl, jsem ho ani nezaměřil. Ale bylo to pěkný. Jak jsi to udělal? Normálně jsem podržel levý tlačítko myši, když jsem... takhle. Skákal. Jo, podržel. La pa pa, la pa pa, ra ra pa pa, ra ra pa pa, ra. Moc pěkný. Furt. Že? Chudák cibož. Co dalšího skrývá? To by mě taky zajímalo. All right, father. So how'd you get over to the green zone anyway? All the bridges around. Not the air bridge. Black White Flies transport helicopters between the zones. I bribed one of their pilots to take me aboard. I'm not much for bribing. Think I'll just body snatch some poor sucker and steal a seat. Be seeing you real soon, father. You take care. You got nice? Ale... Helere. Helere. Chceš mi říct? Ano. Že uplácení je špatný a není to tvůj styl, ale sežrat někoho, ukrat jeho kůži, duši, tělo a normálně se nasrat jako špech, ale totální kompletní špech, mezi ti ostatní je v pořádku? Myslíš jako skonzumovat velitele vozidla? Toho BVP? Přesně tak. Jasně. Okej. Hele, DNA! Mhm, vidím, asi se trochu mýlíme v tom, co je morálnější, ale pořád. Nebo takhle, morálně méně závadné to je. Moment, já chci tu DNA, takže převlíkačka. Papaparara, papaparara. Jdi do hajzlu stroji, tebe vůbec nechci. To je úplně jedno, protože mě zaměří za hrozně dlouho. Běhni kolem a se zvlášť, když poběžím, že jo? Ale ono to je fakt jedno, on se na tebe zaměří a musí celá ta helmička vystoupat do úplně úplnýho... Co je to háčko? To je helikoptera. Úplnýho hořejška, aby tě to nějak jako zaznamenalo. Čau kámo, mám trochu hlad. Aneb potřeboval jsem jiné oblečení a chtěl jsem si nazbírat pár zkušeností. Aneb takery luťák. Tak, tady se rozhlédneme. Prostě skoč dolů, nikoho to nenase. Jako jemu přímo na hlavu, to není asi dobrý nápad. To ne, ale... Tak pojď, Joši. Teď jsme červený. Nejsme. Jsme v červený zóně. On je červený. Jo, tak to je. On je červený, můžu ho zpapinkat. Pojď za to vozidlo, dáme si tady šmajchlíček. Tak mu tam nepřekáží. Já si musíš si... Dobře, nemusíš. Jo, ten furt. Co se děje? Něco jak se to dělá? Ečkem a pravým? Jo. No to pořád mám nějak naopak, jako vedený v hlavě. Ečkem a pravým. Tak, kdy budeš bílej? Až zjedeš za ty bedínky, chápu.
tak ne, dobře. Tak jdem sežrat tady okolní svět. Stačí trocha trpělivosti a budeš v klidu. Vždyť já jsem v klidu, podívej, jak si krásně papám. Dobře, dobře, dobře. Taky René je prostě po DNA. Rapaparara, pojď sem, hajzle. Thank you. Lístky, prosím. All passengers report immediately to the helipad. Thank you. Tam běžím. This is Sergeant Jenkins. Hold there. I'm coming aboard. Roger that, Sergeant. Kurva, já chci po těch schodech do píči. Hele, to neumíš vít po schodech? Ne, protože jsem vyskoč. To se mi nechce. Musíš se lépe trefit. Tak se lépe trefí, fíme, lépe se trefí, fí. Dobře, už nám to úplně nejde. Nalézáš se zde. To my víme. Cože? Co se ještě k vzdušnému módu? Pohybovou klávesou, pohybovou klávesou. Dolů, jako, dolů. No jasně, ale přemýšlím. Yes! Rychlý cestování v podstatě. No, takhle, musíš odcestovat? No takhle malou, jo, odcestuj tam. Enter. Když nám o to jde. Ano, jde nám o to. Na takovýhle malý mapě. Zlenivěli jsme. Trošičku. Já vůbec ne. Já vůbec ne. Nová zóna. Hustý! What are you talking about? Lieutenant Riley called in extra troops for some major operations. I just thought, you know, since you're one of their go-to guys, we're here for that. Huh. Might have to crash that party. Že skoro všichni bydlí v zelený zóně, hajzlové. OK. To jsme si tak zvesela jako proletěli helikoptérou, to je hezký. Mhm. Velitel přišel, jak se bojá, kde ti zvedá. I'm sending you my location. Be careful, James. This neighborhood isn't what it used to be. Don't worry, father. I'll cross at all the lights. Kam běžíš? Za tím bodem. Máš ho hned tady? Nemám. Říkala si, ať běhám. Chci si podívat nahoru? Je, to je zajímavá. Jo, ještě trošku červenější a s bíčkem a při... Nic, pojď. Ne, já ho mám totiž tady, víš. Já ho nemám úplně za rohem. Jo, tak sorry, tak jsem koukala divně. Aj, kluci. What you got? This way. Teď se bojím. Here, take a look. The first outbreak of the virus started at Penn Station. Then, 1 year later, the second outbreak. One of Athena's contacts broke it down. Airborne vectors, waterworks, every kind of viral transmission route. Okay, we don't have time for this. Mercer's... There! You're saying the second outbreak started in the exact same place as the first? Look. He killed them, Father. Maya and Colette. I know. We're gonna find out what he's up to. Put a stop to it. And then I'ma smash his fucking pretty face. Okay, but where do we start? I have nothing. Athena has nothing. We're rocking through their power structure. Why, Sabrina Galloway is already in line for CFO. Sabrina Galloway. She's a plant.
Mercer's got her spying on Gentech. Yes, I know that name. Here, Sabrina Galloway, Gentech CFO. Blackwatch is holding a security briefing about her later today. Where? There. I just sent you the coordinates for Galloway's security briefing. Great. It's a Blackwatch base. Good thing I still got my Sergeant Jenkins disguise. Dobře, tolik k tomu, že Mercer byl vlastně hodnej, hovno byl. Víš ho zabít? Hovno byl, hovnem je, hovnem zůstane. Víš ho zabít? Teda teď Sabrinu, ale na to dojde, na to dojde. Moment, uno momento, je to blízko. Oh yeah. Oh, pěkný. Proč ne? Čau, nikdo mi čo nejde. No, hezky. Welcome to the Green Zone. I'm Sergeant Salvatore. When does the briefing start? It's been postponed. Vector are overrunning the military in this area. Heavy civilian casualties. HQ wants it unfucked. Okay. Cottonmouth 22 is ready for your command. Budeš ovládat tanky a tak? To nechci. Juhu! Zabavit, Eč. Tak jednu je urváváme, jednu je zabavujem. No teď si zatříme přijít velzřičku. Víš, že máme místo helmičky tank? Jeď na... Oh, moment. Už jedem, už jedem, už jedem. Nikoho nezajet, pokud možno. To si myslíš, že se mi to povede, když všichni... Hey, two, let's pop these crazies, what do you say? Přejít na kažené. Proč je půdobí? Nebo je přejít? Musím je přejít. Bonus! Pojď na to. Kodiak 2-1, this is Grizzly 2-3, where did you spot those infected? Grizzly 2-3, jak se jíma asi vyhnout? Nezabij mi ho, já chci přejet. Roger that, Kodiak 2-1. Sorry lidi. Kde jsou další nakažení? Akorát se civilisti dělali. Sorry. Ale civilisti jsou, jak by řekl náš kamarád Dai Young, vedlejší ztráty. Copperhead 2 actual, this is Grizzly 2-3, we're taking heavy fire, there's too many of Roger that, Kodiak 2-1, can you assist? This is Kodiak 2-1, we're also under attack. Nejsou. To jsou oni, ty nakažení, já je potřebuju. Ale neukazuj ti je. Mě netrápí. Dobře. Jo, už to chápu. Ale počítám je to. Au! Aspoň se! Spousta nakaže, nestřílejte mi je! Já to říkám, čau! Přijíždíme úplně všechny do oni stavu! Oni mě zabíjej, oni mi ničej tank. No samozřejmě, to si divíš? Ne, ale sere mě vlevo, to. Vlevo, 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 jich je spoustu za tebou teď kon. Okej, okej. Okay. Okay. Pak hodně. Hajzlaň. Ale neprozrad se, když jsi všechny. Teď mě zabíjej, jak se asi mám neprozradit? Yeah! Jsem vjel přímo do střely totiž. To mě netrápí. Já mám ještě levý tlačítko myši, no to je krásný, hele, koukej. Ham. Chceš určitě jenom před ty nakažený a neničit tady kulturní památky? to je bon? Neničte mi je, to jsou moji nakažení. Fuj. Já moc neumím řídit tank, mě to v žádný hře nikdy nešlo, víte, takže... mě omluvte, ale je mi to uprdele. A to jich je hodně. Ještě tři, hele. Ještě tři. Ještě tři. Proč já taky jdem, že jedeš po zpátku? Jedu? Jedeš po zpátku. Bezvár. Kolik máme zkušenostních bodů za... O, 5,5 000, to je krásné. Všim na to zhromadiště, už máš bonus o tom. Použij, myš, sedu. Ty vole, jak se jim mám asi vyhnout? Já se nesměl teď k tomu. Teď jedu na schromáždiště, co děláš? No, jsem tady, a co jako?
Hej, toho chci sežrát, toho nechci zabít. Ty chci sežrát. Au. Teď ti budou urvávat oni tvoje DBB. BBB. Zabijí hráče. Pojď za mnou, pojď za mnou. No to dobře, já jdu za tebou. Hezký, líbí se mi to. Mně se to taky moc líbí. Moc. Hej, hajzle, ústup. Zaměříme a vypálíme! Jej, rozletěl se na kousky! Já se jenom užívám ten pohled, mně se to líbí. Aaaa, zkusu se! Seru. A je moc rychlej trhá. Seru na zajetí, prostě ho odstřelím. Cítí. Je už ne, mrtvej. Ne, ty bojač. Zabij golemy? Co? Do hajzlu. Ty vole. Pěkný. Jihé, oni ti budou chodit být další a další. Výborný, proč tohle vždycky schytám já, ty vole. Ale líbí se mi, jak je no doslova, a já nemám už, no se to musí nabít. Já už nemám. Potem. Ty poslední budeš muset fakt zvat. Jak to? Dojdou v braně, ne? Nedojdou, jsou nekonečný. No tak dobrý. Co mám pozabíjet teď? Jeď k mostu. Okay. Hezký most, moc se mi líbí tenhle most. Pozabíjí rváče. Dobře. Jo, takhle, aha. Jo, musíš na něj najet. Dobrý. Lidi, uměte. Pouře. Do hajzlu. Stromečku, můžeš jaksi jít do piči odsaď? Nelíbí ne. Se mi. Tyhle, doufám, že nechci, pro nebudu to celý opakovat. Ne. By mě... Ah, ahoj. Ty můžeš zajet. Proč mu vůbec neubír? Zajetí mu asi nezabiju, ne? Když je to tohle. Ne. Že vy utíkáte po tom mostě, vy jste chytrý. Ne, dole to vypadá. Ne, nahoře, jasně. Čau, bohem. Budíš ti most lehký. Budíš ti vir tvojí spásou i záhubou. Hej, on mě fakt ale ničí jako brutálně. To nevypadá dobře, no? Když se ke mně dostane, fakt brutálně jako. Ups. Já hořím. Jeď ti byl to mostě, ne? Jedu. Aha, tak. Jako na druhou stranu. Sorry, toho jsem si vůbec nevšiml, že tam mám jít zajet. Nevadí, já jsem myslel, že se mám vrátit zpátky do toho výstupního bodu u těch stromů. A nevím, kde jestli na hoře nebo dole, ale... Ne, že mi nenapadne jít do další. Pravo. Ty pár musím dolů, ale... Jo, musím a, tak sorry. Já můžu to zkusit slítnout. Tak to vezmeme zkrátkou. Jo. Mám jet ke své skupině, takže slítnout to s tímhle množstvím životů tanku asi úplně nechci. Ale ještě, že mu ten oheň zjevně nic neodebírá. Ty vole, jestli tohle přežiju, tak jsem tankista. Sestřelíme tu srágoru. Můžeš okay. Jít na board of tanks. No to nechci, ale sestřelíme tu srágoru znamená jako co, že na mě zaútočí někdo. No to je hrozně těžko totiž otáčet. Bude asi tím, že zase jedeš prdem. Já vím, ale já zase nevím, jak se tohle kurva ovládá. Ten tank je fakt jako komplikovaný. No ty nesmí se mi, nebo ty to zkusíš. Tak jo. To teď nechceš. To známe. Mise se nezdařila. Když jsi odstup od svých přátel, jo? Dobrý! Nevím od začátku, jo? Ne, zabíjí. Je to fajn. Jo, ona potom bude házet tohle stůl. Nebej tě ostrvá. To ti psalo, nejezdí. Já vím, já jsem to chtěl jen zkusit. Když víc odstup. Jak jsem udržovat odstup od toho kamene? Napadá ti něco? Jo, ujet. Ten tank je hrozně pomalý, ale... Nech se rozjede, pak už je dobrý. Tohle mě baví, tohle si chci ještě jednou zopakovat, můžu vcípnout? Za chvíli chcípneš, než ještě nejzabít asi to, dej mi pokoj. Ale vtipný je, že i já mám zaměřováč, laserovej, a má ho i ta hydra, protože jsem se pohnul
a ten kámen přistál na mě a házela ho, když jsem byl o 5 metrů vedle. To je funny. No až když ten kámen letí. Pojďte, Hydry. Tak. Nic si to neubralo, super. Seru na kamarády. Já budu střílet tímhle, protože tohle je evidentně jako pohodně. A to můžu rozstřelovat ty šutry? Asi jo, ale proč bys to dělal? Proč bych to dělal? Protože mě nezasáhnou. A pak můžu vystřelit ty vole? Tak co já tady dělám celou dobu? Můžeš kroužit kolem. Seru na kroužení kolem, prostě hodí šutrák a nehodí ho, protože je úplně tupá. Ne, ale ta vlevo teď nemůže, hele, to vpravo asi ne. Dobře, protože ji rozmrdám ji na cimpr. To vpravo hází, ne, nehází. Nehází, protože jsem vystřel a vystřelím ještě jednou. Jako vážně? Ale ty je přejíždíš úplně všechny a když ti jeden tank vlítne do zóny, no, protože ke mně se to nemůže dovolit. Přece. Okay, James, listen. The green zone is worse than I thought. We have to do whatever we can to help these people. You shepherd the people, father. Hunt them to Galloway. A to mám třeba dělat jako teď, abych neponičil město. Podívej se, autíčko a tady Vždyť jsem na něj ještě... Ani nenajel. Ale to druhý jak zdrhlo a nemůral. No sorry, auta hořej, takže zabijím lidi. Ty nehořej a neponičil mi tank. Já bych rád s tím tankem dojel do... Cíle. Bodu G tady. Uhní hajzle. Už hajzle. Ne. Únos obrněnce získán. Copperhead 22, enter the compound and change to mission channel 32. Teď nemůžeš, ne? Když mluví, tak se nedá nic. Pustí, to jsem nevěděl. My name is Lieutenant Clint Riley, call sign Castle. I work for Colonel Douglas Rooks, call sign Checkmate. And if you're hearing this, you also work for Rooks. We've intercepted a communication revealing that 2 POIs are moving their operations into the green zone. POI-1 is Sergeant James Heller, an escaped test subject. He is armed, extremely dangerous, and is a chief suspect in the disappearance of Dr. Anton Koenig. ROE for Heller are simple. You are cleared hot. POI-2 is Father Luis Guerra, a known civilian agitator, vigilante, and terrorist. We believe that Guerra is aiding and abetting Heller, so ROE is the same. Be on the lookout for him. Intel believes that Heller is working his way up Gentech's power structure. A likely next victim is Sabrina Galloway, Gentech's VP of operations. Rattler 3-1, you're on security detail. This concludes the briefing. Dismissed. To bylo rychlej briefing. Oh, fine. Jak to všechno vidí? Hele, hlavičky! Čau, my si trochu posvačíme na vás, co říkáte. Ahoj, hlavičky, já jsem váš kamarád, mě vůbec nevidíte, nekoukejte po mně, já... Nech se otáčí synchronizovaně. Já na vás prostě seru, já vás prostě sežeru. Aha, nesežeru, dobře. Jo, no, a teď tě sežeru. Hele, vylepšeno. Pecka! Teď ho, prosím tě, opatrně zahoď, protože chci sežrat ještě tohle. Nebo boje. Nobody's getting in here. Rob, you been hearing all the rumors? Like this Heller guy, dude. They say he can get into anywhere. Like he can turn invisible and shit. Do you realize how fucking stupid that sounds? Well, then how's he do it, bro? How's he get inside these places? He shows up. If you don't quit calling me, bro, I'm gonna bust you right in your fucking face. Chudák tenhle. A. Jdi na to. Jdu na to. Jasně, chápem. To se vám nepovede. Chápem. Okej. Okay. Odmína predátor. Zahoď tu hnusnou zbraň. Tak, jdem po křížku.
proč nabouráváš auta? Já nenabourávám auta, já jsem se jemně snažil obejít auto. Evidentně se mi to... Sorry. Chcem křížek? Nová oblast, je moc pěkná, jo, chcem křížek. To jsi teď nabral. Najdeme si skříněčku. Čau, kluci. Ahoj, nemám vás rád. Ahoj, nemám vás rád, prostě. Černá skříněčka... A proč koukáš na nás přímo? Bude dole? Ne, někde uprostřed. Mhm. 150, jasně. Ta bude někde ta... No, tady kousek dole. Dobře, to si udělal sám. Vlevo bych to viděl. Dobře, trošku s ním zápasím, ale nevadí. Stane se. Tak, tady ne. Jo, tady k tomu hajt. A zmizela. Musíme tolik neběhat, on se potom chová jako jak chce totiž. Hele, skřínko, objev se, ty vole. Objev se, nebo na tady použiju Včko, mám ho plný. Čemu nebude. To byl právě ten vtip. Nevadí, takže tady to je 162 metrů, teda stop. Kurva, tak kde seš? Infected, reported. Jste nakažený, nahlašte to. Jako 100% bude dole, ne? No, myslím, že ne, někdo prostřed. Tady přeskoč na druhou budovu, na kterou von zrovna čumí. Za tebou, tak. Jo, aha. Tam, tam jo. Ano. To za tebou je poměrně důležité. Von momentálně na ní čuměl, tak. 120, o, pecka, moment. Přibližujem se. Mm-hmm. A vzdalujem se. Mm-hmm. Super, takže jdu. Takže tady někam. Ha. Hele, ty vole, jak udělám, abys tohle nedělal? You are almost mine. Archival recording, 14 days ago. Colonel Rooks, here's the latest update. Damocles didn't work at all. Doesn't appear to have. No, sir. Damn shame about New York. OK, co jste nám tím chtěli říct? Nevadí. Asi potřebujeme víc informací z dalších skříněk. Hele, re, prostě běž a umíš velmi hezky skákat, takže prostě skákej a běž a přelej tenhle krásný plot a... Čau, kluci, o ničem nevíte. Ano. Já se s tím vzal, kámo. Naučil jsem se parkour. Jak se tam ten heler dostává? No parkoure! OK, chápem. Jsi nikdy nehrál žádnou zombie hru, kurva. Probíhá. Infiltruj pevnost. OK, to jste mi toho moc neřekli. Pokračujem. Shit, send them here. That's a big mistake, brah. Heller finds out about this, he'll try to get in and fuck those tanks up. Jebby. Oh yeah. Armored victors will be transported to your location. Access to your facility is now restricted to the base commander. Over. Time to find me a base commander. Weeaaa! I don't feel good about those victors coming here. Complaint noted. Continue as planned. Over. Whatever. You're the boss, brah. This asshole says brah. Brah. Time to break his fucking jaw. Well, might do that anyways. Asi jo, no. Asi jo. Je, hele, nahoře ručička. Já nic, já muzikant. Já tady vůbec nejsem, hoši, já tady vůbec, ale vůbec nejsem. Já vám trochu prořídnou řady tady nahoře. Možná. Maličko. Přemýšlím, jak jako ho zkonzumovat. Rozliní se dál, kde jsou další, protože všichni jsou červený teď, to je divné. Že by nahoře? Že by byli nahoře? To jako... Asi ne, tamhle, hele, u kraje. Trošinkujem to tady. Ty jsi prostě white a mám hlad, takže pojď sem. Sice jsem si jistá, že on nikoho nevidí, ale ne. To vyřešíme. Tak. Zbraně nechci. Mám drápy, mám všechno. Zbraně nechci. Může být nahoře, no? Může a není. Okay, dobře. Jo, tady je dron.
To když ho prostě, já ho vlastně neskonzumu, když je červený. Ne no. Kurva. Drone. Mě něco napadlo. Ale vele... On se tím parkourem dneska dělá prostě kurva co chce. A teď neuběhlo tak dlouho, o tom co jsme to nehráli. A drone, kde seš? Přemýšlím, že bych vyhlásil nějaký poplášek tady, nebo něco udělal. A přemýšlím nad tím, že bych sestřelil ten dron tím raketometem. Můžeš, ze střechy, dělá bych to z té střechy. Otázka je, jestli ho trefím, že? Určitě jo, Erko. Nevíte o mně, kde seš droňáčku? Jak jsi stoupnul na... Pojď ještě, běž! Ještě kusit. Můžu ho schodit, můžu ho zkusit schodit? Co ti nepodaří. Myslíš? Aha. Dobře, tak se vyhnul, tak se vyhnul. A nebo odsaď tref ten vrtulník, hele, oni se rozběhnou pro poplachu, ty se trochu schováš. A co, když ho to zabije, ten výbuch? No co, pak ho to zabije, se stává. Zkus to. My. Uí. Tak nic, vůbec se to nezajímáme. Ale, jo, proč? Nějaký červený tam. Proč? Tak zabijem tebe? Nebo se pro ně v sebe prostě. Ah! Ups! Jdem zpátky. You see nothing. Tak, tady si nechám svůj raketáček, kdybych ho hledal, je tady, prosím, ano, Loty. Dobře. Je tady. Dobře, vidím to. Tak tohle se mi líbí, jak tady prostě... Ah, ty práš hezky, práš bíle. Pojď sem. Čau kámo, pojď kámo. Mám hladík. Kurva. Tak to nebylo dronem. To když ho prostě... Prostě zabij ty vedle. Uchopit ho můžu? Já ho můžu uchopit, ale ne. Ne, nemůžeš nic. Mí, rozejděte se, rozpouštím tuhle debatu. Rozpouštím tuhle debatu, ale byl bílej. Ha. Čau kámo. Rozpouštím tuhle debatu. Takže kdybyste chtěli prostě někoho zkonzumovat, prostě ho odstrčte, pak se vyserte na to, že je sledovaný a prostě ho sežerte. Oh, achievement! Vitamin B, B Rains, to je hezký. Dobrý, už na velitele. Tu mám vylepšenou dovednost obrněnec z človíčka. Asi jo. OK. Ale ty se mi tady stále nelíbíš. Co to bylo? To jsi pro ně něco jinýho. Jak se rozpustí, to se mi líbí. To oblečení. Nic. Jdu dolů. Oh. Ty vole, to bylo těsný. Oh. Ustup. Nechci tě zabít. Loty si to nepřeje. Dobře, tebe chápu, ale jdu dovnitř. Takže skonzumuj velitele, aby získal přístup na základu Indy 2.1. Tak jo. Jak je to najednou lehký. Jsem nahoře, ty vole. OK. Tak jo. Mhm. To je dobrý, to se mi líbí. Uh-huh. To se mi kurva líbí. Keep your eyes peeled. Hell is coming, I know it. Sneaking through the shadows and shit. No, takže asi uděláme rozruch. Takže počkej, když znič vozový park, jako tohle celý tu, tady to všechno... Všechny označený ty čtyři, jo. OK. Zabavím vám tančíček, miláčci. Jo, helery vevnitř. Pište. To jste si uvědomil docela brzo, no nic. Hele, ale chce vystoupit. Co, nebo vidět dovnitřkem? Ne. Vůbec ne, a chci svoje drápky, jak si se poměnit. Hele, rá, proč to kurva nejde? Drápy jo? Nejdou. Takže si bereš drápy? Jo, počkej, tak já nevím. Dobře, vidíš. Au, to je docela masakr. To mě baví. Ty sem pojď, ty se mi líbíš. Hele, tam je další ptička. Ah! Pojď sem, Roku. Ne, ty jsi neumřel, ne! Stíneš to! Stávej!
Stávej! Já nic nevidím! Já nic nevidím! Ečko! Sorry! Ale po něm. Okay. Ale skoro. Tak pojď, odrazí se to na tebe. Jsem Caputo, musím zůstat v tanku, chápu. Nevadí. Můžeme sežrat oba dva, nejen ručičku, ale i DNA. To se mi líbí, to se mi tak líbí. Já jdu žrát. Minule dokončujem, to dobrý. Tak nemusíme využít bonusek, OK. Tak. Ale vidíš, tady je ještě za tebou DNAčko. Žárovička. Rozpouštím debatu, rozestupte se. Jo, ještě pracovat, vole. Já jsem sr, tak vy se rozestupte. Chápu, že můžu jít, ale teď do hajzlu. Ale nemůžu ho uchopit a prostě ho posunout? To by byla už docela prdel. Nemůžeš. No, uchopit ho můžu. Pozor. Nemůžeš. Nemůžu ho skonzumovat, uchopit ho můžu. Nemůžeš ho ani uchopit, zkus to. Ne. Nemůžeš. Do hajzlu, co to bylo? Nemůžeš ho uchopit. Jak je? Hele, běž sebrat tamhle ty a střílej. No ale já chci, jak se toho zbavím? Escapem. No, asi ne, že jo. Jo, sorry, spacem. Jo, ničím. OK. Spacem. Já chci sežrat tady toho, počkej, já ho musím sežrat, mě to žraní tak baví. Chci si vyčistit cestu, jako klasika. OK. Je, mám vlastně vylepšený raketomet, že jo? No. Dobře, to jsem úplně nechtěl. Čau, chlopci. Jen si po mně střílejte. Tak, teď tohle prosím tě. Skákej nebo něco dělej. Teď potřebuji se hlavně dostat do bezpečí, protože ty tanky mají fakt silný ty rakety. To vedle tebe spadlo, ty vole. Říkáš něco, chlapče? Říkal jsi něco? Ty vole, dobrý. Ne, nebo to by neví. Rapapár. Musíš se zkusit jí sežrat? No, teď já mám to v plánu. Ty běž? Ale počkám, až to zmizí a převtělím se zpátky, protože jako Helera mě poznají. Až zmizí co? Tam bylo nic? No až mě neuvidí a budou mě hledat. Tě neuviděli úplně od té doby. Aha, to jsem si nevšiml, já jsem tam měl přeměnu, tu jsem zmáčka. A to... nikdo tě neviděl. Rapapára. Do hajzlu, rozpouštím debatu. Pojď sem. Škoda. Ještě při chvíli ho nikdo neviděl. Ale je vtipný to, jak zničíš, jak se mi ještě hlas. Dělej. Poč, sakra, teď nebyl viděn. Dobrý, on zase nebude vidět. On je totiž úplně blbej, no nic. Evident. Já mám hlad, takže sem pojďte někdo, koho můžu sníst. Nahoře možná, nebo tady se to míchá. Ach, míchá se to hodně. Už ti hledaj, no. To nevadí, tak zničím jedním paketem. Já vždycky chci někoho prostě jako sežrat a nastoupím do toho skurvenýho tanku. Je tam hodně, víš? Ale vtipný, jak mě nevidějí, to je dobrý. Tak čau, kluci. Jak to zaměřím? Jo, aha. Ou. Aha. Asi budu muset vystoupit z toho tanku, než... Nemusíš. Než vybouchne, že? Nemusíš. Oskej. Pěkný výstup. Já si myslím. Pojď sem, ty zasraná Néna. Ty vole, a to se fakt nedá. To se prostě jako nedá. Tak na to sera do pěže přijde. A je tam. Oh, jej. Že nemusíš mačkat toho myšku, když už ho dávno žere. Dej mi pokoj, ty vole, nech mi mačkání myškou. Ten tank není mrtvej. Mě to hrozně baví. Je taky, ale dneska mě nějak jako zbytečně sereš a zbytečně znervozuješ. Jo. Dej mi pokoj. Dej mi pokoj, to udělej ještě jednou, ti říkám. A co? Pich. Pich. Tak, teď jsem se zbavil zase poplachu. Mhm. Tou přeměnou. Mhm. Já jsem úplně slepý, evidentně. Čau, kluci, chcete něco střelit? No víte, ono, tady je to tak výstižné, tak jak ten rozhled mám tak jako krásný, ale já vás nejdřív do někoho sežil, protože mám půlku zdraví. Já myslím, že to vyjde.
Toho nemůžu sežrat. Toho bych rád zabil, protože mě sere. I zdi není rym. Sledovaný. Tak můžeš někoho sežrat a pak to do toho človíčka tam zkusit napálit raketometem. Proč? Au. Není nikdo označený? Aha, tak jo. Tak to zabavíme. Pěkný. Unést. Pěkný. Čau, kluci. Bum, bum, bum. Jo! Doufám, že to ještě. No ale tak, když ten tank mám zničit, tak si ho zničte sami, anebo... Zaje tohle, jo? Nejde to, nejde to. Můžu ho maximálně, můžu je maximálně všechny rozstřílet, ale... To je dobrý náhodou. Otem. Otem. Měl bych vystoupit. Zabij vojáky černých. Nemůžu je radši zkonzumovat? Nikomu to vadit nebude. Mně určitě nebude. Mám trošku hlad v brouku? Malinka, to jsem ti urval hlavičku. Nevadí. Ty krásu, hezky. Jo, rozhodně můžeš sežrat. To je hodně zábavnější totiž, než je jako obyčejně zabít. Ty neber mi moji svačinku. Nikdy se nestavte mezi člověka a jeho oběd. Nikdy se nestavte mezi Takeryho a jeho oběd. Mohu to přijít. Jak ho to zabilo? Tipný. Přeměna F. Slyšíme všechno. India 2-1, this is Red Crown. Radio check. India 2-1, how copy? Oh yeah. I'm topping. Smůla, děvče. Tak. No. To byla. Krásná vraždící epizoda. Mezitím, co opustím základnu Indie 2.1, se s vámi rozloučím a protože příště... Railoty. Jo, už se těším. Ale mezitím se vyvineme. Trošku. Doufejme. No a dokončeno to nám dá jen na 50% z těch 25. To se mi nelíbí. Kurva. Aktualizován? OK. Ha, evoluce 7, doufám, že tam bude nějaké péro nebo něco hezkého. To postupujeme docela rychle, jo? To, tak, co si dáme? Pojev zdraví, regenerace, převtělení. Převtělení. Nebo masa? Čekat. Nebo likvidace? Obrněná vozidla budou zničena okamžitě? To se mi líbí. Co to znamená? Jakože do nich fláknou, oni vybuchnou? Asi? No to je asi blbost, nevím. Víš, mi se hrozně líbí tam... Ale už dneska se rozčila, že běhá příliš rychle. Ještě si musíme zvyknout na dvojku pohyb. Tak dáme převtělení, anebo likvidaci? Likvidaci. Jej. Jo, musíme na tom nasednout a pak to zničíme okamžitě. Doufáme, že jsme se jeli, jo? Či jsme se vám líbili. Ano, dejte nám like a odběr. Takery. Moc nás to potěší a povzbudí, to umím říct místo toho. Doufám, že jsme se jeli. A mějte se krásně. Čau. Nazdar.